Šitina v dráze číslo 1, poprave Věra Kopřivová, klub plavecký sportu Ostrava. Na dráze 2 je dodílová kolegyně Barbora Závadová. Dráha číslo 3, Alejna Brzlí, Desider Pelner, Vídeň. Dráha číslo 4, Simona Malmrtová, Slávie Komutov. Dráha číslo 5, Lejna Brbaj, Anna Kozlovská, Osvědčík. Dráha číslo 6, Michála Prnková, Mokovle Dráha. Dráha číslo 7, Tereza Duchoslavová, Jihlavský plavecký klub Axis. Dráha číslo 8, Alžběta Andriková, Mokovle Dráha. Český rekord drží Simona Valmrtová, platně na dráze číslo 4 z roku 2013 z Barcelony 28-20. Six.